Naposledy se zvyšovaly platy ve veřejné správě v září 2022, tedy se zvyšovaly o 10%, shodou okolností to bylo před komunálními volbami. A ta inflace v té době byla 15,1%, takže to nepokrylo ani inflaci. Od té doby vzrostla ještě o dalších asi 13% a od 1. ledna 2024 se nezvedalo ani o korunu, tak já si myslím, že to je prostě adekvátní požadavek. Musíme si uvědomit, jaké tam byly obrovské inflace, jaké mu tam došlo propadu prostě celkově u všech zaměstnanců. Reálných mest, ale já se domnívám, že u těch státních zaměstnanců došlo i k propadu nominálních mest, protože tam se skutečně nenavýšilo ani o korunu od roku od 1. ledna 2024 a naposledy se zvyšovalo v září 2022, takže já si nemyslím, že to je nějaký neadekvátní požadavek vzhledem k té dramatické inflaci. Neroste česká ekonomika, nerostou příjmy státního rozpočtu, abychom mohli vydávat ze státního rozpočtu víc na platy. Průmysl je v potížích celé řady důvodů. V České republice také na nás jako na jednu z nejprůmyslovějších zemí dopadají nejrůznější regulace od Green Dealu až po prostě i tu růst cen energií. Proč máme tyto problémy? Protože tady není žádná hospodářská strategie, protože tady máme minimální hospodářský růst. Proč nemáme růst 2,8% HDP, tak jako má zbytek světa? Proč my se pohybujeme někde kolem 0,4%? Mluvil jste o růstu reálných mest, ale když se podívám do čísel ministerstva financí, do poslední predikce, tak my nebudeme na reálných mzdách v roce 2027 ani tehdy na úrovni roku 2021. To znamená, že prostě my se 6 let vracíme zpátky. My jsme začali těmi platy, ale měli jsme začít tou podstatou těch velkých problémů, co se týče kupní síly. Dítě, naši lidé si koupí méně než Chorvaté, Estonci, Řekové, když se podíváte na kupní sílu. To znamená, ta inflace, ano, i když zpomaluje, protože ty ceny už nemají kam růst, tak pořád nikde nezmizela. I když viděli jsme teď u potravin, že tam byl mírný nárůst meziměsíční, přece ten obrovský nárůst 2 let nezmizel. A dopadá to na celou ekonomiku a chybí tady hospodářská strategie, která by nakopla tu ekonomiku. A to je celé. Samozřejmě mohla bych se vrátit těm energiím, vy říkáte válka na Ukrajině, ale prostě ta řešení byla, a to už bychom se vraceli zase do toho.